Ahoj, já jsem X-Nighty. Já jsem Becky. A vítáme vás u našeho prvního podcastu DNM. Trošku jsem se zasek. Já taky. Tak je večer, natáčíme to v 9 hodin. Až to nějak mělo být. Za 4 minuty to má vít, ale tak jako... Trošku to malý zpoždění, víš co, to nevadí. Budeme jak Český dráhy. No, Český dráhy v první třídě business class. Ahoj. Že oznamte to, že zpoždění o pár minut. O kolik nevím. A vážení sledovatelé, video první podcast DNM bude opožděn asi o 10 minut. Upozorňujeme, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Jak bychom nazvali dneska tento stream, jakoby... Mě fakt jako přepadává. Tento podcast bychom nazvali jako ten večerní klídek prostě. Takový myšmaš, no. Myšmaš. Mix, termix. Za 5 korun Vietnamců. Prošlej. Po roku po zároce. Já tak tady to bude taky prostě jako... Jen s tím, že jsem se jako barvil hlavu s rok prošlou barvou. Když tak oslepneš, no. Když tak jako budu plešatej. Nevadí. Oplešatíš. Hele, teď jdeme přímo k věci, aby jsme to nějak urychlili. Co tu děláme? Chceme vám sdělit naše jakoby... Pocity. Ne, naše jako zážitky, sdílet s vámi nějaký ty storytimey, nálady, nějaký prostě jako zážitky, kde jsme byli, s kým jsme byli, co jsme dělali, kdo nás bucnul, kdo nás sendnul do jiný dimenze. No prostě takhle, no. Tak asi můžeme začít, ne? Jo, můžem. No tak. Minuta trapného ticha. Já jsem tak jako teď. Toto video právě natáčíme po 10. Od včera. Pozor. Je 9 večer. Já jsem unavený. Ale... Piju latte. Jsem unavený jak sviň, ale trošku mi to jako pomáhá. Trošku je to takový, že mi to sendne na takový to... Můžu napít. Tak možná... Je to sladký jak sviň, bacha, ať nedostaneš cukrovku. Já dostanu cukrovku. Tak, pij. Bombay. Co ti hrdlo ráčí? To máš ale fest sladký. Já miluju sladký latte. Nuže. Pardon, taková naše chvilka. Takový taste test, víš co? Taste test, člověk snají ty kafíčka. Jo. Ne. No, nuže, hele. Urychlíme to. Jo. Já nevím, o čem jako se bavit prostě. Já prostě pochopil toho, My máme mít připravený téma, ale my ho ještě nemáme, takže my to budeme jako zjišťovat postupně teď časem, co budeme natáčet. No, prostě pochopil, že to je prostě naše první jakoby video. Jakoby moje už třetí, no, ale moje první, s tebou že? úplně poprvé, takže bereme jakoby poprvé, no. Nuže. Takže když se tady třeba budeme zasekávat nebo něco. Dnešní Booby Story Time, very happy, kdybyste tam byli, tak si zechčete kundu. Varuju, píšu do popisku. Nesledovat děti, jakoby ty děti, co jsou pod 15 let. I když v dnešní době, jakoby i ty 14letý kluky, když vidím, co řvou, že dej mi mrtkocí go, takový Nezaručujeme za to, že nám to jako občas ujde jako způsob, jo? To nezaručujeme. Jo, ještě fakt do popisku napíšu od 15 let a víš, protože jako nechci, aby pak psali maminky. jako minimum. No já nechci, aby mi pak psali, jakoby, ale toto video je omezení od 15 let, ale pokud ti to mamka dovolí, tak se klidně podívej. Proč ne? Tady jde spíš o to, aby mi napsali pak nějaký maminky, že jako učím nezletilý děti prostě jako mluvit takhle vulgárně. Jo, tak já fakt varuju, jestli na to nechcete koukat, nekoukejte na to. Ale spíš teď jako tuto video bude... Hej dude. Chvilka smrkání. Tak se vysmrkej. Snogni si do těch peklo v tissues. OK. Krabička od kapesníku. Smrkáš do krabičky od kapesníku, jasně. Nuže, já chtěl něco říct, ale ty jsi mi to přerušil tím tvým smrkáním. Moje chvilka smrkání. Kdybyste měli něco v plánu, jakoby... Já vím, že strašně přeskakuju, jo. Ale chci jenom, abyste věděli jedno. Je to úplně náš první podcast, takže respektujte, že nemáme mikrofony, nemáme nějak jako takovou tu, jak jsi to říkal? Ring light a takový ty vymoženosti. Teprve na tom budeme zapracovávat. Oceňte naše pozadí. Jo, napište od 1 do 10, jaký je naše pozadí. Protože jako snažil jsem se fakt hodně. Za mě to je dobrý. Za mě je to skvělý. Je, jako ty světilka, ta zeleň tam, ty pásky, nebo jak se tomu nadává.
Já to kafe vypiju dřív, než skončíme ten podcast, ale. Nože, takže... Už máme minutu zpoždění lidi. Jo, minuta zpoždění. Já jsem říkal, že očekávané zpoždění je 10 minut, ale upozorňujeme sledovatele, že ohlášená doba zpoždění se může změnit. Co od nás čekat? To už jsme asi říkali, že prostě že sem budeme dávat prostě věci, co se nám staly, nebo nějaký zážitky, storytimey, nebo něco, když se nám stane. Jsou taky naše trapné chvilky. Jo, a natáčíme to, přišli jsme natáčet podcasty kvůli tomu, že vás máme rádi a chceme se nějak jako nezviditelnit, ale prostě v dnešní době se hodně rychle zviditelňuje, tak bychom chtěli být takový jakože unpopular. Já jsem byl popular. Trošku slavný. Ale Viktorka... Fuck it, prostě Viktorka mi to zkazila. 600 000 sledujících, ty vole. Trošku se tady zase jako úplně, že přemýšlel jako co má říct, takže... Na koho to svést, víš co, Viktorka, můžu říct Viktorka Plzeň, neurážím, jo? Jo, k tomu omezení videa na 15 let, jako... I když dnešní doba je taková, že když třeba jdu jako po náměstí a slyším jako ty s prominutím fagoty. Když jako jdeš kolem nich a jim je třeba 13 a píčou, s prominutím píčou tam na sebe, že ty skurvenej buzerante, jak jsem takový, že se otočím. Chceš plesknout? Nechceš plesknout, ale byl bych takový jako, chovejte se prosím na svůj věk. Jako je vám tolik, takže se nechovat tak špatně prostě. Máte, jako vaše rodina vás má vychovat tak, abyste nejlépe nemluvili sprostě a nekouřili, nepili a to. Je pravda, že si poslední dobou občas jako drinknu jednu sklinku vína a to je maximálně kvůli tomu, když třeba kreslím nebo... Ale zase musíš pochopit, kolik je tobě a kolik je těm dětskám. No zase mě bude 19, no za 25 dní. No, právě, takže jakoby u tebe je to něco jiného než u těch děcek. Hate it, 19 mi klepe na dveře. Fucking hate it. Prostě, Úplně ta 19 ti vyříže. Aha. knock knock, vykopni ti dveře jak FBI, já vlezu tam na tebe. Se blíží, už jenom pár dní. Tyba a příští roku latina. Oh well. Nože, teď dáme prostor vám, abyste napsali, co teda v tom podcastu zlepšit. Napište nám, jak jako se vám líbí náš úplně první podcast. Si to stopněte a pište. Abyste nepřišli o chvilku nudného podcastu. Jak říkám, je večer a my jsme trošku jakoby... Unavený. Tired, takže prostě jakoby to sendujeme prostě na takový ten večerní chill, kdy se mám takhle opřít a jenom vám povídat o tom, jaký jsem měl hezký den, no. A ne, no. Nějak. Jak se těšíš do školy? Vůbec, absolutně. Já radši pracuji, než jako abych chodil do školy. Já se omlouvám, že nebudu mít výučný list, ale Upřímně. já nevím, já radši tu práci prostě. Jako, možná za ty 3 roky možná změním názor, jo, ale radši bych šel do té práce, než do školy. Já jsem dělal v prázdninách brigádu a docela mě to jako bavilo. A dělal jsem jako docela jako těžkou brigádu, jako dělal jsem na stavbě, takže jako tam jako prostě třeba jako ne na stavbě, dělal jsem rekonstrukci baráku, takže tam jako tahat prostě zdi a to taky nebo omítku a to jako taky nebo... Zdi. No jakože... Prostě vyrveš tu zeď a... Omítku a to taky úplně nebylo jako jednoduché, no. Lehký. Ale co mě to bavilo? Nuže, vím, že je to po 8 minutách až a 36 sekundách, ale představím se vám, já jsem Vexnighty. Byl jsem něco jako influencer, dřív jsem natáčel fakt každou hovadinu, ale teď jsem umělec, že se jakoby zaměřuju na to kreslení, trošku tvorbu toho účtu a to, nějak zveřejnění prostě. Co ty? Já jsem Becky. A pracuji v Kauflandu, nebo budu pracovat v Kauflandu jako doplňování zboží. Love it. Co ty? Já jsem Becky, občas se budu jako... On je hýší prostě, ona. Jo, já jsem prostě buď to, nebo to. Občas se tolkne ona, občas se tolkne on prostě. Takže jsem tam prostě hodím slovo jako, že... Já jsem byla tamhle. No a jsem tam prostě hodím, že já jsem byl, jo, takže... Tak no, a jinak studuju, takže zatím jakoby žádnou práci nemám. Well, já třeba nechápu jako některý ty... Jak to říct, ty lidi, co chodí donuceně do školy, fakt jako, i když jsou třeba nemocní nebo to. To je zase jako ne. To je jako docela jako cením své rodiče, že prostě jako i když víš, že fakt jako mi není fakt jako dobře. Jako, oni se snaží, aby to dítě bylo vzdělaný. No to jo. Ale když má třeba horečky, tak proč ho pouštět do školy? Vem si, že já tady v Rokycanech na Jeřebince chodil do školy a k nám Borka přišla s covidem. A učitelka byla taková jako... Vypal.
What do you mean, že se nám sem přišla s covidem? Teď budeme muset jako asi do karantény, protože nechceme být prostě pozitiv. No jasně, ale tak jako to je dobrý. Nám na základce přišla spolužačka s tím, že má jakoby svrap. Fuck, svrap je fakt svině. No jo, ale ona to sváděla na to, jako, že má alergii na, jakoby na, když to vypere, tak se tomu nadává. Na ty Prací prášek prostě. Jo, že má na to alergii. No ale pak se tam nakonec jako zjistilo, že to je teda svrap, takže nám jakoby zavřeli školu, dali tam taky ty deratizátory. No, deratizátory, který vlastně ničí ty škůdce. Naštěstí to teda nikdo nechytil, což je jako děkuji. Takže si myslím, jako, že covid je ještě tak nějak jako, ano je to furt jakoby nemoc, ale je to tak nějak jako přijatelný, než jakoby ten No, ale zase při tom covidu fakt jako máš šílený ty. Jako za covidu rok 2020 jsem měl asi covid 2krát, hned po očkování. To mi řekli, že když se budu naočkovat, tak covid nikdy nedostanu. Byl jsem na očkování a druhý den jsem ho dostal. Ale já měl fakt jako fucking lucky, že já to měl vůbec, bez příznaku. Mně se to stalo. A je vůbec, prostě já nevěděl ani, že ho mám. Já byl jako teď. Ale ten covid jsem měl. Mezi tím, co když ho měl Vojta, ten chcípal jak sviň. Mámin přítel. Tak, no to, tak záleží. Horečky, bolesti těla, necítil chuť, nešňupal vůni, rádoby omlouvám se. Tak ono záleží podle toho, jakoby ten člověk má imunitu, že jo? Já mám hodně slabou imunitu, fakt jako fucking slabá imunita. Sem přijde angína a já ji mám během 5 sekund prostě. Že ta angina. Ta do mě vleze. Ahoj. Ta mě fakt vypne na jedničku. Ta přijde, uká bum, vole a hned jí mám. Já taky na anginu teda trpím, no. Já trpím po nejvíc třeba laryngitida, streptokok a stafylokok a pneumokok. Já teda nejvíc na anginu trpím teďka na zimu. A mě doktorka řekla, jak mě prostě dostanu ještě teďka jednou prostě anginu, tak jdu na operaci, že mi prostě operujou jakoby takový teď tam Mandle. To mám. Takže se musím jako držet, abych to nedostal. Hej, ty krční čepy. Nemůžeš pít, nemůžeš polikat nic. A teď, když otevřeš pusu, tak v tom máš takový ty bílý kamínky. To je fakt jako hate it. Co to je angína, ne? Ne, to jsou krční čepy. Jo. No. Angína to jsou jakoby něco jako pupínky prostě. OK, teď jsme zašli docela hodně do nemocí, takže by to mohl být asi podcast o nemocích. No, že... prostě myš máš, že No, takový mix, prostě jak jsme říkali. Jako docela mi to začalo bavit. Jo. Že to takový, jako že se můžeme vypovídat. Jako... Chtěli jsme, aby to bylo krátký, už to má 12 minut, ale to už. Stává se. Stává se, chybama se člověk učí, ne? Přesně. No. Ježiš, co tím má? Já mám ty vlasy hrozně, já se omlouvám, že si furt nějak upravu vlasy, ale fakt jako... Ty je máš lepší jak já zase. No já to mám zase ulízlý. Takhle bych vypadat jako nechtěl. No tak... Hate it, prostě. No tak když jsme u těch telek. Dneska jsem řekl asi 100krát na tom podcastu hate it, prostě. Když to počítejte. Když tak to počítejte. Do komentářů. A pak pište do komentářů, kolikrát jsem to řekl. Když jsme u těch nemocí, když jsme to teda tak jako načali, tu sekci nemocí. Když jsme to lehce nakousli. Tak... Skončili jsme v angíně. Co na mě tak koukáš? Teď jsem se, že řekneš, tak ty jsi pozitiv na HIV, to bych se šel trefit. No tak to vůbec. Ne, fakt jako... Skončili jsme v angíně. Bych se zesral bůc. Vysměju si kundu. Vysměj si, já půjdu s tebou. No, může. Nechci být v tom sama. My zase sendlím na ženský pohlaví. Ona se sendla prostě. Takhle jsem přeskočil z mužského na ženský, že? Hop. Že ťuky, kdo je tam? Ženský rod. Vítej. Teď tady pár minut s tebou budu jak ženská bomba. Mně se líbí to cvakání. Mě to třeba razí na nervy. Mají tam ještě? Jsem unavený. No už jsem zase muž. Může, tak jakoby, co bychom ještě řekli, nějak jakoby, aby to. Podcasty budou vydávány každou sobotu, skoro každou sobotu. Budeme se snažit. Budeme se snažit dělat podcasty každou sobotu do 9 hodin prostě. Neučíme na to, že to bude trvat samozřejmě. Vážení sledující, omlouváme se za zpoždění podcastu. Zpožděný podcast
Ještě bychom se s vámi chtěli jakoby nějak rozloučit, protože mám plný úložiště a trošku mě to jako stoplo, že prostě natáčet dál nebudeš. Takže bychom chtěli ukončit dneska tento podcast s tím, že doufáme, že jste si ho hodně užili. Máme Tak vás jo. rádi. Napište nám vaše pocity po vidění podcastu, jestli máme natáčet dál nebo ne. A bye bye. I kdyby se tam napsali, že ne, tak to budeme dělat. Kdyby se psali, že ne, tak prostě to budeme dělat dál. Takže bye bye. Bye. A dobrou noc. Pro ty, kdo to sleduje ještě dneska, tak přejem dobrou noc a hezký sny. Pro ty, co to sledujou někdy přes den nebo to, tak ahoj.